Tak, no, tak jelikož jsme na nějakém gala večeru OSA, tak se asi předpokládá, že máme pozitivní vztah OSA máme, protože je to, pomáhá muzikantům, pomáhá nám jako muzikantům vlastně přežít, takže my jsme za to jenom rádi a jsme rádi součástí tady tohohle. Já myslím, že člověk, který je zastupovaný OSou, trošku vidí, jak to funguje, tak je vlastně za tu organizaci rád. Ještě, když to spojíme s tím, jak to vlastně dneska v tom světě chodí, kolik lidí si kupuje desky, jak moc se stahují filmy a hudba, tak si myslím, že je to pro nás autory dobrá věc. Samozřejmě vím, že nemá úplně nejlepší obraz jako ve společnosti, ale to je logické, protože Češi obecně mají takový někdy pocit, že by všechno mělo být zdarma, že by se všechno mělo dělat pro radost a ideální je to spojení, dělat to pro radost, ale vlastně ochraňovat si ty svoje práva. A to OSA pro nás autory dělá, takže já jsem rád, já mám OSu fakt rád. 50 let už posílám ohlášky, navíc jsem se nedávno dozvěděl, že jich mám nejvíc vůbec z textařů. No tak jaký bych měl mít vztah než ten nejkladnější. Je pochopitelný, že muzikanti nebo skladatelé a textaři mají ochranný svaz autorský rádi, ale já si myslím, že je tam hrozně důležitý i to, že třeba ochranný svaz autorský podporuje mladý hudebníky, že podporuje starý hudebníky, skladatele, kteří už jsou třeba neschopní skládat, že se o ně postará, čili a že nezávisí na nikom jiném. Že nezávisí na státu, že nezávisí na dotacích. Prostě skladatelé a textaři sami si mezi sebou v komunitě pomáhají. A vlastně, ačkoliv je to teďka nepřítel číslo 1 skoro pro hoteliéry a tak mně naopak přijde jako, vlastně, že to je hrozně hezký komunitní model, kdy prostě si lidi, kteří mají rádi hudbu, navzájem pomáhají a sdílejí to, že třeba když jsou mladí, tak se jim tolik nedaří, když jsou starí, tak už nemůžou, ale pak je období, kdy vydělávají peníze a část těch peněz se rozděluje mezi ty ostatní. Já právě se pohybuju mezi těma dvouma polama, jo? Protože mám spoustu kamarádů, hudebníků, spousta lidí na to nadává, spousta lidí zase to vychvaluje. A já jsem do OSy vstoupila, protože jsem to právě chtěla vidět, jak to vlastně je, jaký je to zevnitř. A myslím, jako já všechno beru přes vlastní zkušenost, nebo ne, než jako, co kdo jako takhle říká. Takže já si to všechno takhle zkouším na vlastní kůži, no. Teďka to vyšlo, jako, že to je jako fajn, jo, tak člověk je na výsluně a pak zase nebude, jo, tak... OSA je zvláštní tím, že už Bedřich Smetana chtěl zakládat jakousi OSu v 19. století, protože prostě skladatelům se nikdy se nechtěl jako zaplatit. Když zedník a postaví vám zeď, tak mu prostě zaplatíte a máte pocit, že je to správně. Jo? A když ji nezaplatíte, on ji může zbourat. A když ukradnete skladatelovi noty a nezaplatíte mu, tak on nemá jiný prostředek, jak se uživit. On má jedinou možnost prodávat svoje dílo tak jako každý jiný. Ale protože v 19. století, kdy to ještě bylo na bázi takového toho obchodu malýho poměrně, tak se nic nestalo. Tak sehnal si promotéra a ten mu to dokázal prodávat ty díla. A i ohlídat. A nebo nakladatele třeba. Ale v tom 20. století, když už začalo rádio a už začaly desky, už začalo najednou, už to nebylo schopné, aby to jeden člověk ohlídal, tak vznikla zaplať pamu ta OSA, která vzala tu kolektivní správu pod svá křídla.